Jaroslave, ty jsi prvním viceprezidentem České křesťanské akademie a já bych tě teď tady ráda trošku vyspovídala. Jaké je tvoje profesní těžiště a čemu se především věnuješ? Tak moje profesní těžiště se soustředí na výzkum dějin moderní doby, což znamená konec 19. století, 20. století jako celek, ale samozřejmě dějiny je neustále pokračující proces, takže se samozřejmě zabývám i těmi událostmi, které už se týkají nového tisíciletí. A snažím se, a to je možná do jisté míry moje specifikum, vidět i prizmatem historického vývoje ty události, které se odehrávají v současnosti. Jak tady, na české půdě, tak i samozřejmě v těch mezinárodních souvislostech. Kdy poprvé si existenci České křesťanské akademie zaznamenal? Při jaké příležitosti? Tak to můžu říct velice rád, protože se týká roku, který byl pro mě v mnoha ohledech klíčový, neli osudový, a to je rok 1990, kdy jsem prožil na začátku toho roku svoji duchovní konverzi, objevení Boha jako skutečně živého, blízkého přítele. A současně jsem zároveň začal hledat svoje místo v rámci křesťanské víry. A pro mě vždycky bylo důležité propojování, a je to i do současnosti, propojování toho momentu spirituálního i toho momentu intelektuálního. A právě tento moment pro mě stělesňovala Křesťanská akademie už tím, že tedy v jejím čele stál Tomáš Halík, kterého jsem si tedy vždycky velice vážil a který pro mě právě tehdy na začátku 90. let toto propojení intelektuálního prvku a hluboce spirituálního prvku představoval. Takže tu činnost Křesťanské akademie jsem zaregistroval už v roce 1990, ale nějaké hlubší angažování přišlo až spíše na konci 90. let. Ale měl jsem tady, kromě toho, že jsem vnímal osobnost Tomáše Halíka, tak jsem tady měl velice blízkého přítele, který byl také viceprezidentem Křesťanské akademie, a to byl doktor Stříbrný. Tak to jsme moc rádi. Jak bys metaforicky popsal Českou křesťanskou akademii? K čemu bys ji přirovnal? No, já bych ji velice jednoduše přirovnal k mostu. Protože mým v současnosti nejoblíbenějším duchovním vzorem je papež František. A ten neustále zdůrazňuje, že není potřeba stavět zdi, ale budovat mosty. Takže pro mě je právě Křesťanská akademie oním mostem, který může zbližovat, a to velice dobře si uvědomuji, protože mám tu zkušenost za sebou, může spojovat svět věřících s těmi, kteří cestu nějakému duchovnímu poznání teprve hledají. Co ty osobně bys rád v akademii do budoucna realizoval a na čem bys se rád podílel? Já se totiž myslím, že v tuto chvíli je opravdu nejdůležitější vytvářet dialogické struktury v církvi, ale dialogické struktury ještě více ve společnosti. A vůbec nejlépe je tyhle ty sféry pak propojovat v tom smyslu, že dialog je v podstatě teď klíčovým slovem, na kterém musí celá společnost stát. A to nemyslím jenom České republice, ale i v rámci Evropy. A proto pro mě se asi zdá být takovým nejpřirozenějším tématem právě budování možnosti dialogu mezi různě orientovanými prostředími, mezi různě konfesně orientovanými skupinami
a především tedy vytvářet porozumění mezi občanskou a církevní sférou. Mm-hmm. Jaký přínos má podle tebe Česká křesťanská akademie pro společnost? Já si myslím, že ten přínos je v kritickém myšlení. Mm-hmm. Ono to v podstatě může vypadat trošku jako klišé, ale vypadá to tak, že v současné době se dá říct, že svět se zbláznil. A že to kritické myšlení je tím nejdůležitějším, co v současné době je potřebné, abychom si udrželi zdravý rozum, abychom nepodléhali informačním tlakům, abychom nepodléhali té situaci, kterou někteří nazývají dobou postfaktickou. To znamená, že v podstatě se tady věří všemu, to znamená i věcem, které jsou evidentní nesmysly a které jsou v podstatě i takzvané fake news, tedy ty dezinformace. Ano, nepravdivé zprávy. A to si myslím, že právě Křesťanská akademie díky tomu, že má pobočky v řadě míst České republiky i právě třeba v těch míst, které jsou třeba menší nebo které jsou zapomenuty, v uvozovkách samozřejmě, ale které jsou jakoby i z jejich pohledu často zapomínány, opomíjeny, tak si myslím, že právě to je důležité, že Křesťanská akademie má dosah i do těchto oblastí. Na ty bychom neměli zapomínat, protože Křesťanská akademie není rozhodně jenom Praha a velká města, ale jsou právě ty lidé, kteří pracují v řadě regionů, které jsou právě z tohoto hlediska velice důležité. Jo, to znamená třeba na Zlínsku nebo i v severních Čechách, na severní Moravě. Můžu jmenovat mnoho míst, kde opravdu místní skupiny Křesťanské akademie vyzařují i určitý potenciál spolupráce právě těch různých prostředí i samozřejmě to, že se snaží vytvářet také nějakou pozitivní atmosféru kulturní, společenskou, mezilidskou. To jsou v současné době velice klíčové momenty. Ještě bych se možná vrátil k tomu, co si říkala Ilono, o tom, jak bych třeba se chtěl tady angažovat. Samozřejmě, že bych chtěl tady také se i profesně profilovat v tom smyslu, že je dobré si připomínat i ty důležité mezníky minulosti, naše tradice, a nejenom duchovní, ale i ty národní, velké postavy našich dějin. A to si myslím, že je právě taky prostor, který se vytváří v rámci Křesťanské akademie, který bych mohl pomáhat realizovat. Co bys řekl někomu, koho bys chtěl získat pro členství v České křesťanské akademii? Jak by si to zdůvodnil? Co mu tedy to členství může přinést? Tak samozřejmě řekl bych, že třeba pro mladšího člena Křesťanské akademie bych řekl, že to je fajn parta cool lidí. A to bych řekl třeba tímto způsobem, samozřejmě třeba pro starší, střední generaci, i když já doufám, že jsem taky pořád cool, i když už jsem spíše v tom starším věku. A já bych to viděl tak, že pro třeba tuto část generace nebo společnosti bych řekl, že tady je možné právě zažívat množství jak zajímavých poznatků, zajímavých setkání, odborných, zlepšení si třeba povědomí o situaci, ale také, a to myslím, že je stejně důležité, právě i těch pozitivních mezilidských zážitků. A o tom samozřejmě vím také své v tom smyslu, že jezdím na řadu přednášek
právě mimo Prahu, zcela záměrně právě hlavně mimo Prahu, kde tedy vidím i právě to, jak skvěle fungují ty vztahy mezi lidmi, kteří tam vytvářejí opravdu společenství, ano, které přesahuje jenom to setkání, dejme tomu k nějakému odbornému tématu. Já ti mnohokrát děkuji. Já děkuji za pozvání.